Dneska se opět podíváme na EA FC 24, no a v dnešním videjku se podíváme na kariéru hráče. Každopádně nebude to klasická kariéra za Varmouše, ale rozhodl jsem se, že si zahraju kariéru za reálného hráče. No a uvidíme, jak se vám dnešní videjko bude líbit, jestli budete chtít pokračování. Uvidíme, jaký jsou rozdíly mezi kariérou ve FIFA 23 a EA FC 24. No a jak už jste určitě poznali z dnešního názvu videa, tak dneska si zahrajeme kariéru za hráče, který sice je ještě pořád aktivní fotbalista, ale jeho kariéra jde strmě dolů a dolů a nepůjde o nikoho jiného než o Super Maria, aka Maria Balotelliho, který teďkon hraje v Turecku v Demisporu a má aktuální hodnocení kolem 70 ve FIFA, respektive v EA FC 24. Takže Mario Balotelli, myslím si, že mu je 32 nebo 33 let, no a já jsem zvědavý, jak nám to s Mariem půjde a jak Mario bude hrát pod mýma rukama. Dáme si tady profíka, přestupový období, zapnu to, měna eura, tvrdost vyjednávání pružná, pokračujeme. No a Super Maria, jdeme dostat zpátky do formy a třeba zpátky do jedný stop league, to už samozřejmě bude záležet na vás, jak moc budete chtít, abych pokračoval v tady té sérii. Dá se tady vymyslet fakt spoustu různých hráčů, který bychom takhle mohli obnovit jim kariéru a zkusit třeba v jejich kariéře udělat něco jinak. Takže tady si dáme vylepšení k osobnosti a myslím si, že Mario Balotelli zad není moc srdcař, ani není moc samorost, myslím si, že je to spíš virtuos a vždycky byl dobrý jako s balónem a tak, ale disciplína a podobně mu nikdy nic moc neříkali. Máme tady na začátek nějakých 250 tisíc euro, tak tady rovnou zaspodzorujeme autobusovou dopravu, to si myslím, že by rovnou Mario udělal, na PR kurz by asi nešel, nakoupil by ručně šité košile, to asi taky úplně ne, daruj peníze zvířecím útulku, to si myslím, že by mohl udělat Mario, nakoupit špičkový stereosystém, tak si přesně představu Mario Balotelliho a postavit si doma bazén, no tak to je úplně přesný Mario. No a my jdeme teda na to. Současná smlouva, potřebujeme 69 úspěšných driblinků, odehrát 28% zápasů, získat hráč měsíce nepovinné vyhraný zápasy, jeden nepovinné střely na branku, 0 ze 4%, a máme teda plat 16 000 euro, tak to asi vezmeme. A chceš na konci sezóny přestoupit do jiného klubu, vyběr cílový tým, poté udělej všechno pro to, aby přesun vyšel. Ale já si myslím, že cílový tým pro Maria nemůže být nic jiného než Itálie a samozřejmě AC Milan. AC Milan musí být pro Maria Balotelliho, protože v AC si ho tak nějak nejvíc pamatuju, takže v AC si myslím, že to musí být prostě cílovej tým Maria, kam se vrátit. Máme tady razantní střelu, to si myslím, že určitě Mario má, a pak tady první dotyk, jo, to si myslím, že bude taky Mario mít. No a teď teda tady máme agenta hráče, potřebujeme nabrat kondičku, no to si myslím, že právě Mario moc mít nebude. Tady máme nějaký další aktivity, no a já si myslím, že nedá se dělat nic jiného než pokračovat a čeká nás tady přátelák, ale předtím si musíme dát trénink, myslím si, že Mariovi se do tréninku moc nechce, tak tady přidáme nějaký trénink a myslím si, že Mario by mohl trénovat střeleckou linii, to je přímo asi trénink pro Maria, další trénink, který by mohl přihrávat moc nebude, standardní situace, precizní centry, to Mario taky rozhodně nedává, Mario ani nebrání a nějaký dribbling. No, dáme mu teda přihrávku, dáme mu tady neprůchozí přihrávky, to si myslím, že by Mario mohl potrénovat, tak začneme trénovat, se zvědavě, jak to Mariovi půjde. Teď tady máme střeleckou linii, to si myslím, že by mohlo jít. Prásk, ty krásu, to bylo docela ktyčí, dobrý začátek, ale nic moc, nedali jsme golička. Jo, počkat, to jdeme se všema, já myslím, že půjdeme jenom s Mariem. Ty krásu, golman, ale výborný. Tak kde je ale náš Mario? To jako dal jednu střelu a to je vše. Tak pojď, vidí ven, dloubáček. To nebylo moc dobrý.
krásně dotyče, no tak to taky není moc dobrý. Ale jako sedí to asi, takhle by to nějak flákal Mario, bych řekl. A teď Mario, ten by si udělal kličku podle mě, no tak to si myslím, že je úplnej super Mario. Takhle si to představu, že trénuje. Tak, máme to, jdeme odehrát další cvičení a teď teda dáme neprůchozí přihrávky. Tak na to jsem hodně zvědavej. Tak, krásná práce. Koho rozpohybujem, seknem, ještě. Tak, krásná přešlapovačka. Mario si myslím, že udělá u toho ještě víc kliček. Mimo zónu, to přesně Mariovi nevadí. Tak, dá tam jednu přihrávečku. Máme potrénováno, opakovat nepotřebujeme, zobrazíme výsledky. Krásná práce, samý Ačka. Tady můžeme teda ještě přidat nějaký tréninky, který určitě Mario ale hrát jako nebude. Tento musíme dát simulaci, to je úplně jasný. Tak, odsimulujeme všechno a jdeme z tréninku, víc trénovat nebudeme. Mario nepotřebuje trénovat, Mario potřebuje dávat góly. Tak, začínáme na lavičce a prohráme 1-0 proti Janovu. A Mario jde na to v 64. minutě. Vyprodaný stadion, 64. minuta, potřebujeme hodnocení 6,5, jeden gól nebo asistenci a přihrát na jeden gól. No tak přihrát na jeden gól, to asi jako úplně nevím, jestli zvládneme. Každopádně kameru si musíme dát určitě BO Pro, na tu jsme zvyklí. Tak, dlouhý balón. Já si myslím, že Mario by to měl dostat hned do běhu. Jako Mario se určitě vrátit nebude. I když mohl by se napravit a mohl by se vrátit, aby se dostal do toho vystělýho AC Milan. Ale Mariova nejsilnější stránka bude dávání gólu. Tak a teď dlouhý balonek. Za obranu. A to nebyl moc dobrý balón, ale potřebujeme ten servis. Jo, dobrý zájezd. Určitě si myslím, že Mario během svojí kariéry tady v mých rukách předvede i nějaký takový klasický Mario zkrat. Pozor. Dobře, golman. A my jsme potřebovali my tlačit, ale. Jakože by Mario šel bránit obranou standardku. A výborně vybojovaný. Mario v comeback takhle začíná. Máme novou pozici, levý hroťák a bohužel došla fyzička, no. Tak jdeme na naší pozici, kde bychom teďkon měli být po střídání. Tak seber mu to a dej mi. Tak Mario, super Mario, už jde na to. Sám na golmana. Prásk a těsně dát. tak asi to přesně představuju. 5-8 hodnocení, to mělo být gól tohle. Mario rozehrávka. No dej mi. A střela. Jsem zvědavý, jestli Mario je určený na penalty, protože vím, že je vždycky kopával. A těsně vedle, škoda, ale už máme hodnocení 6, to se zlomí. Tak nějaká rozehrávka na blízko tady, nebude. No, to byl výborný pas, ještě jsem chtěl sklepnout na mě, abych to zakončil. A zase golman, výborně. O, Mario, krásný gol, tak takhle si to přesně představuju. 87. minuta, hodnocení 7,5. Krajně útočná taktika teď máme. A vybojovaný, no tak to je fantazie. Návrat na vítěznou vlnu a Mario 2 góly. Krásná práce. 88. 89. To je fantazie. Že by třetí hat-trick? Mario! Fuuu! Tady vidíte tu změnu v té mentalitě. Tohle by reálný Mario nikdy nenahrál, ale chce zapracovat na svém návratu do top 5 evropských lig, takže už jenom proto chtěl, aby i jeho spoluhráči se chytli a dali gól a krásný ho docení 8,7, 2-1 proti Janovu. Myslím si, že si Super Mario říká o základ v dalším zápase a už jenom kousek do základní sestavy. Krásná práce. Agent, co nám říká agent? Na prodloužení smlouvy úspěšný driblingy, však gól už máme. Tady máme nějaký aktivity, vstřelený vítězný gól. No já myslím, že Mario by ukázal gól všem, alespoň na začátku kariéry. Investici do mobilní aplikace, tak to je podle mě investice taky, kterou by Mario mohl udělat. A my teda pokračujeme. Máme tady jeden přátelák proti Lise. Předtím si dáme předchozí trénink, odsimulujeme.
A už to máme do základní sestavy. Parádní práce, víc trénovat nebudeme. Víc by Mario nikdy netrénoval. Máme tady, soustředí se na svou kariéru, ale byl bych špatným agentem, kdybych ti nepřipomněl, že pokud chceš dál výkonnostně růst a jednoho dne se stát opravdu legendou, je zcela nezbytné, aby získal nominaci do národního týmu. No já si pamatuju, jak dal Mario ten gol a takhle udělal těma rukama. To bylo myslím za Itálii na nějakém mistrovství světa nebo mistrovství Evropy. A manažerská lože, tak to je přesně to, co by taky určitě Mario pořídil, takže to si taky koupíme, jednu hybridní madraci a jdeme na zápas proti Lees, myslím si, že je to pořád přátelák, ale měli bychom už nastoupit v základní sestavě a je tam Mario na hrotu, tak jdeme na to. Mario jako poslední, náš havenej. Zápasové hodnocení potřebujeme 7,5, vstřelit minimálně jeden gol zpoza šestácky. To zpoza šestácky to bude těžký. Tady bychom vylepšili úkol na 8,5. My jsme mohli získat hodnocení, nastupujeme v základu. Co bylo za balonek, to tam stihne doběhnout. Tak to je fantazie, už to jsem sip centr. Oh, skoro jsem to měl. Teda Mario nějak zrychlil. Možná fakt dává teď na tu disciplínu důraz. Jeden Brexit, v páté minutě žlutá karta, to není moc dobrý. Musí si teďkon Mario dávat pozor. Tak teď. A jedem. Krásný uvolnění. No! Fantazie! 1-0, tak to si myslím, že Mario si zaslouží velkou pochvalu za tady to potažení a nahrávku do prázdné brány. Nádherná práce. Mario je plný hřiště teďkon. Mezi nohy, krásný golíček, tak to jsem nečekal. To je fantazie, 2-0, Mario asistence a gol. Experti už určitě píšou, že Mario je zpátky ve formě. Nádherná práce. Ale přihrávka skvělá do šance. Bohužel spoluhráč to neproměnil. 29. minuta, už třetí tutová... Tutová šance a myslím si, že za tady to Mario bude v kabině dostávat trošku kouř. To by se žlutou kartou za stavu 2-0 neměl dělat, ale za tohle zase dostane pochvalu, protože to byl zase fantastický gól. Super Mario, neskutečná forma a zase vybojovaný balón. A co to bylo? Za tohle ani není žlutá, to snad ne. Mario si to vzal, a pravačku to moc není, že jsme ji tam zkusili stočit. Oh, škoda, do hlavy, ještě kousek vejš to mělo jít. Joj, tady ten zkus byl zase trošičku na hraně a myslím si, že trenér zvolí jasnou taktiku a to je o poločase Mária vystřídat, protože si myslím, že tady hrozí to, že by ještě krásný zápas třeba kvůli nějakému blbýhobu vyloučení mohl Demirspor prohrát, takže zbytek zápasu odsimulovaný a výsledek 3-0, krásná práce, Mario 1 asistence, 2 góly, v základní sestavě si upevnil místo, tak by to mělo vypadat. Máme tady nějakou aktivitu, přihlásit se do kurzu PR, to si myslím, že není úplně pro Maria, ale mohl by udělat nějakou investici Mario, taky ne, máme posledních 17 000 euro a myslím si, že není nic jiného než pokračovat dál, máme tady přátelák na neutrální půdě, ale píše se tady Evropský mezinárodní pohár. Předtím je čas na jeden trénink, zase opět stačí 3 tréninkové jednotky, víc Mario rozhodně trénovat nebude. Ukončujeme a jdeme na zápas, mělo by to být opět na základní sestavu, Mario na hrotu a jsem zvědavý, jak se Mariovi tentokrát povede první poločas a jestli třeba udělá zase nějakou Super Mariovinu a dostane žlutou kartu, nebo jestli to bude v pohodě. Davy šílí, Mario má neskutečnou formu a chtějí vidět jeho góly. Tak, krásná přihrávka. Mario z křídla, centříček a do prvního obránce. Centr taky není úplně nejsilnější stránka. Mario po jednom sprintu úplně vyflusaný, musíme mu dát odpočinek trošku. Máme odpočato a teď se musí přijít ten balonek. Trošku na paty, ale krásný uvolnění. Zaseknutí. A to je solová akce. Už teď jsem to věděl, že Mario chce solovat. Dlouhej balón. Sklepnutí. Krásná akce. Máme tam někoho.
A přetažený. To byla fantastická akce, ale. Tady Dobrany. Mario! Golíček, 20. minuta, Super Mario se opět probouzí. Fantastická práce. Dobrý zásek. Dobrá přihrávka, gol mi chytej. Fú, to byla hezká akce, musíme pochválit soupeře. Ale dívat se na to znova nechceme, chceme dát teď góla. Tak, super uvolnění. Jo, tak to byla i fantastická přihrávka a takhle se odpovídá na inkasovaný gol. Mario potáhnul a na zadní nádherná přihrávka. Bylo to skákaný, těžký na gol, ale fantastická práce. A teď, krásný únik, bohužel fyzička dochází. Střela z dálky, golman kryje, škoda. Zase doplácíme na tu fyzičku, chtěl by to nějaký trénink na fyzičku pořádný, ale Mariovi se zatím moc fyzička trénovat nechce. Přihrávka. Mario jak vyměněný normálně. Tři první zápasy téhleté sezóny a úplně jiný hráč. Úplně jiný hráč. To je návrat. Za chviličku zpátky v AC. Mario opět trošičku bez fyzičky, ale trenér se rozhodl, že mu ještě dá trošičku šance na začátek druhého poločasu, dokud nehraje Mario pod žlutou kartou, že by tam měl nechat ještě všechno a Mario mu jeho důvěru splácí v tady té akci pod sebe, škoda. Ale výborná akce, každá minuta odehraná na polovině soupeře je skvělá, protože vedeme 3-1, ale tahle přihrávka ta nebyla moc dobrá, pozor na protiútok. Výborně obrana. A Mario už to má plný zuby, takže trenér se rozhodl vystřídat Maria, ale samozřejmě to až v přerušený hře. Takže Mario ještě může udělat nějakou gólovou akci a to je ona. Pohlídaný offside. A bohužel výtečná práce od obránce. Střela! Fú, tak tam měla oči. Možná trošku chyba golmana. A Mario dolů. Zbytek zápasu odsimulovaný. A krásný 4-1 výsledek. Zatím žádná prohra v tady té sezóně. Mario si dál upevňuje místo v základní sestavě. Agent hráče nám tady něco říká. Toto jsou doporučení pro případné přestupy. Agent hledá kluby, které odpovídají vašemu profilu. Skrývají příležitosti pro úspěšnou kariéru. Že by Mario do Manchesteru nebo do Chelsea? No myslím si, že Manchester by mohl být cílovej tým pro příští sezónu třeba. Výborný výkon. Mario se poplácá po zádech, že jo? Co jinýho prostě. To je typický Mario. Ještě nám agent něco chce říct. Líbily se mi tvé příspěvky na sociálních sítích po dnešním zápase. Tak tady nám agent dává dost vědět. No a já si myslím, že pro dnešní videjko by tohle to bylo všecko. Dejte mi vědět, jestli chcete pokračování za Maria. Samozřejmě děkuju moc všem, že jste dokoukali dnešní videjko až do konce. A jsem zvědavý, jak vás to bude bavit. Pokud byste jste chtěli prošvihnout, dejte si odběr, dejte si zvoneček, ať nic neprošvihnete. V popisku máte všechny potřebné odkazy. Je tam odkaz na náš merch, Instagram, Discord, je tam odkaz třeba na Ozu, kdybyste kupovali kontroler nebo cokoliv jinýho, tak použijte ten odkaz, moc mi jim podpoříte. Je tam taky odkaz na Heureku, takže když budete cokoliv hledat na internetu, používejte ten odkaz v popisku, moc mi jim podpoříte. Děkuju moc za všechno, podívejte se na ostatní videjka a vidíme se zase příště. Čau, čau!